Pamatujete si, jak si Oskar zlomil nohu? Teď zjišťuje, že život se sádrou není žádná pohoda. Mohly by mu to snad usnadnit moderní technologie? Nemůžu. Teď ne. Čichám, malér. Raději to zvednu. Alenko, i králíku, zachraňte mě. Jsem v nějakým divným výtahu bez dveří a nefungují tomu tlačítka. Moment. Ono to asi nemá tlačítka. Jak se to stopuje? A co po mně chceš, abych to hekla na dálku? Dej mi 20 minut. Máš 10 vteřin. Pak se to nahoře nejspíš otočí vzhůru nohama, nebo co? A když je to jsi? Jsem na tom nejhorším místě na světě. Ne, počkej, já jsem v pekle. Co děláš na poště? Potřebuji si tu vyzvednout balík. Chápu. Zapni si sdílení polohy, už běžím. Super, tak pohni. Digitální uši a občas myslí, že vládne světu. I králík je mazlík, přímo z králičí nory internetu. Oskar srdce na dlani, když se zamyslí, řekne i kloudnou větu. V sítích se ale cítí, jak modul lunární, co přistál na kometu. Alenka tam má v hlavě, logika, technika, fyzika, chemie, biologie. Místo mozku má snad procesor nějaké mimozemské nové technologie. Snaží se rozplést pavučin digitálních kryptů. Ve třech se to ale táhne mnohem líp. Je tady Alenka v říši gifů. Alenka v říši gifů. Alenka v říši gifů. Power robotu. Snad není možné. Oskare, já potřebuji složit 1000 jeřábů. A já potřebuji jeřáb na nohu. Jsem prostě vyřízený, tečka. Všechno mi padá, na nic nedošáhnu, nic si nepodám. Všechno je na nic. A proč už jsi dávno nepořídil chytrý pokoj? Digitální asistent je tu od toho, aby ti usnadňoval život. Nemusíš hnout ani prstem. Páječný nápad. Má jen dvě vady. Nevím vůbec, o čem mluvíš a nikde to mám vzít. Dá se to objednat na netu? Tak počkej, už jedu. Chytrý pokoj v podání Alenky. To může dopadnout zajímavě. To jsem zvědavý, jestli chytrý robot Amálie bude chytřejší než ty. Možná znáte robotické vysavače. Šikovné potvůrky, co sami jezdí po bytě a uklízí. Místo budíčku si také můžete naprogramovat chytré rolety, které se sami každé ráno nemilosrdně vytáhnou. Vývoj technologií je překotný. Co bylo v roce 2000 žhavá novinka, je dnes už takřka archeologická vykopávka. Co třeba takové MP3 a DVD přehrávače, digitální foťáky, tlačítkové mobily nebo kapesní zvířátko Tamagotchi? Možná, že ho má vaše babička ještě v šuplíku. Hotovo. Jdeme na to. Amálie, zapni se. Já jsem Amálie, chytrý robot. Super, tak si ji trochu vyzkoušíme. Jaká je hloubka Mariánského příkopu, kdy vymřeli dinosauři a kolik je odmocnina z 336? To bohužel zatím ještě nevím. Oskare, Amálie se to všechno musí postupně naučit. Vždyť je na světě sotva 5 vteřin. Dobře, no. Nevadí. Tak začneme od toho nejdůležitějšího.
jak objednat pizzu a jak si pustit svůj oblíbený seriál. Nic lehčího už tam nemáš, Oscar. Já samozřejmě fandím všemu, co souvisí s umělou inteligencí. Ale abych byl fér, pojďme si ukázat, jaké neblahé účinky může na lidstvo mít. Některé děti mohou komunikovat s digitálními asistenty už od raného věku. Stírá se tedy rozdíl mezi tím, kdo je člověk z masa a kostí a kdo umělá inteligence. Každá technologická novinka má své pro a proti. Takže nemusíte kupovat hned vše, na co zrovna vidíte reklamu. A jestli vám někdo říká, že máte být opatrný, tak nebojte. Díky technologiím můžete být kdokoliv a dělat úplně cokoliv. Tenhle vynález změní váš život. Ahoj, Oscare, nesu ti úkoly. Prober se. No, jak myslíš? Co blbneš? Takže už mě vnímáš? Jo, vnímám. Super VR brýle, co na ně říkáš? Oscare, už týden mi neodepisuješ na zprávy, nesu ti úkoly. S těma moderníma technologiemi jsi měla pravdu. Nemá to chybu. No to si piš. Trávíš na tom 2/3 svého bdělého času. To by mě zajímalo, kolik ti za tu dobu odumřelo mozkových buněk. Náhodou, já jsem viděl video, kde týpek říká, že je to úplně bezpečný. A taky, že ti to změní život. A taky, že jo. Nebudu vám lhát. Není to úplně, jakoby, tak super. Oscare, já chápu, že se doma asi nudíš, ale nechceš si projít ty úkoly? Výjimečně bych ti třeba pomohla. Když já teď nemám čas, každá vteřina je drahá. Amálie mi nařídila večerku už o 7:30 a nedá se to změnit ani v nastavení. Zakódovala si ho. Amálie, ty jsi překonfigurovala nastavení bez souhlasu správce. Já nepotřebuji souhlas někoho a něčeho. Trhni si modemem. Vidíš? Co má vidět? Nic nebude vidět. Večerka. To není fér, vždyť ještě není 7:30. To jsem asi úplně nedomyslela. Ale nové technologie jsou sice super, ale proč si myslíte, že ve všech sci-fi filmech se z robotů stále vyšinutý zabiják? Pojď asi. Amálie, nepřeháníš to už trochu? Budíček ve 3 a večerka v 5? Vidím, že ti kromě ranní rozcvičky přidám ještě sprchu ledovou vodou. No tak to ti definitivně ruplo v obvodech. A tu pohankovou kaši 3x denně tu si strč za klobouk. Tak pozor, ještě slovo a spustím program na převýchovu zlobivých pacientů. To si píš, že řeknu ještě slovo. A pošlu na tebe stížnost přímo výrobci. Řekl jsi ho to, spouštím program. Trošku to zabolí, ale není se čeho bát. Bude to jako když včelička píchne. 3, 2, 1. Katastrofa se nekoná, tedy zatím. Ještě totiž nekončíme. Tyjo, ta měla tuhý kořínek. Ty poslední 2 týdny se Sádrou už budou děsná pohoda, když mě nebude terorizovat ta robomaniačka. Raději to půjdu ověřit. Tohle ti posílá místní klub důchodců a gratuluji ti k tvým dožitým 90. Co to má být? Ty tomu rozumíš? Vůbec ne. Že bys to měla prsty Amálie? Navrhuji přesunout se na naši základnu. S tímhle jo. Leda bys měla teleport. Myslím, že řešení se přímo nabízí. Tak, a mám to.
Amálii na paměť. Super, ven s tím. Našla jsem tvůj falešný profil. Oskarka Fufurová? Vážně? A to jsi založil proč? No, hele, jak jinak si chceš objednat teleskopickou tyč pro důchodce? Krém na proleženiny nebo rehabilitační pás? Přece ne pod svým jménem. Dokonce máš celý odstavec v časopise Nejlepší léta našeho života. I tam ti přijí všechno nejlepší k 90. Ups. No zkrátka ses na internetu choval jako senior, takže tě tak internet vyhodnotil a zařadil. A nemůže to být Amálina pomsta za to, že jsme ji vypnuli? Protože jak jinak je možný, že toho o mě internet tolik ví? Milý Oskare, protože slavíš tak významné životní jubileum, rád ti jako dárek dám veškeré odpovědi. Internet ani sociální sítě nejsou zadarmo. Ve skutečnosti platíš pozorností a informacemi o sobě. Prozradíš svůj věk, co se ti líbí, co rád děláš, s kým se kamarádíš. Tyto informace neanalyzují lidé, ale algoritmus a umělá inteligence, která má schopnost sama sebe učit a zdokonalovat se. Takže pokud jsi se na internetu choval jako konzervativní člověk s omezenou schopností pohybu a navíc si to podpořil falešným profilem, Google tě zkrátka vyhodnotil jako důchodkyni. No tak to ne, to by nešlo. Od teďka se zbavuju všech digitálních technologií. Takže se z tebe stane ludita? Co? Jaká je ludita? Ludita. Ti odmítají jakékoliv nové technologie a bojují proti takzvané nadvládě robotů a chytrých strojů. Jo. No, každopádně je nutný objednat pár základních věcí pro přežití. Takže, svíčky, sirky, špekáčky. Stěhuju se na pustý ostrov. Nemáš ty náhodou o kolečko navíc? A nebo o dvě? Oskare, nepanikař. Jako zástupce umělé inteligence ti říkám, že žádný extrém není zdravý. Ne, ne. Já se všech technologií zbavuju. Definitivně. Oskare, dnes vám pomocí digitálního laseru sundáme tu sádru. Tak moment. Žádný digitální lasery, digitální technologie a už vůbec ne umělá inteligence. Jim přes mou mrtvolu. Ale to jsou naprosto běžné postupy. Navíc je to rychlé, přesné a bezbolestné. No a to tam nemáte něco víc analogového? Jste můj člověk, Oskare. Sestři! Pilku, kleště a svěrák. Možná, že i vy byste měli rádi chytrou domácnost, jenže všeho moc škodí. Dejte si pozor, aby i vás technologie nedoběhla nebo nepředběhla. Ukázalo se totiž, že současné generaci začíná splývat rozdíl mezi člověkem a umělou inteligencí. Nepřisuzujte robotům schopnost lidského vnímání. Nicméně, co se týče moderních technologií, v některých případech s jejich omezováním raději počkejte. Například v nemocnici. No jo, rehabilitace. To s tou nohou skoro nic nemůžu dělat. Thank you.